to střílet. Wow. Mám zemřít? Ne. Teď už to dělám. A já říkám. Ale já tady budu dělat tohle. Já si myslím, že jsem bubnuto. Koukej. Já vidím. Já si myslím, že jsem bubnu. Počkej. To jsem se jak... Lidi, já jsem na omyl skončil to video na omylem, a to je proč to video skončilo. Já jsem chtěl jako jen... Já tady chci dát cečku. Tak, když jsem postavený, oběžím za mým kámošem. Jestli máš něco pod tvůj jako panák, jako něco červený, co lítá a točí, na tebe někdo vidí stále, jak jsi schoval. Skoj! Rychle! Já nemusím. Yes. Koho našel? Ne. Ty nechytíš nepravej. Vidíte, jak to laguje, já jsem na tablet. Fialej, běž! Špatný! Je tady modrý! Ne, já se schovávám! Já tam jdu za tebou. Já jsem nic purple layer. Purple layer. A on u tebe ani není. On je u mě, on je u můj místo. On je ven, tak připrav se, jak, tak se musíš schovat. Ne, rychle. Čau. Fialej. Au, chudák. Je puknutý nebo co? A on byl jen puknutý na kuku, lidi. Je tam? Počkej, já si kouknu na Kde ten... jsi? Počkej, já si to kouknu. On tady není, už není. Není tady. Není tam. Pojď za mnou, prosím. Já to za tebou. Keceš. Vítám si tady. Vítám si tady. A vidím se tebe. On tady je? Počkej mě, počkej čekám. na mě, počkej na mě. Pojď. Jo! Čau. Čau. Jdeme? Proč je laguješ pro ně? Už vlastně musíš znát, ty umřeš. Jo, já chci pět kamera, prosím. Jo, no friend. Já chci pryč! Pojď. Já jsem mám. Pojď se mnou. Já tu. Je to blbý, jak jsem na tablet. Je lepší na počítač, jako ty si musel to ukradnout. Já jsem... Protože je to blbý na počítač. To je aspoň vidět. Ty jsi na tablet lepší, víš to? Počkej. Jo. Pojď sem k tomu vodopádu. Já vím, tam je něco. Já vím, tam se může schovat se. Já vím, tam se může schovat. Já jsem to jenom viděl na YouTube. Jdu schovat? Myslím. Jsem chtěla použít tohle. Jenom schovat, nic víc. A to Pojď. Je tam? Ne, já si jen tu kouknu. Vodopádu. Bečko, jedu. Někdo je tam. Já mám 3. Zelený, ne.
O, tak tam nejdu. Ne, jako jsem byl jako venku, ne uvnitř, byl jako... Jdeš tam, viď? A já tebe vidím. Jdeme skákat? Jde skákat tady? Ne, já tu dát 3 paterky nebo 4 paterky dovnitř. Mám... Jsou tam? Já je držím. Ale jestli... Ještě jeden počor. Jo, tu mám já. Tak běž, debile. Promiň. Já tam běžím. Je tam někdo? Ne, je to kryjem. Buď tam. Jo. Čauky. To nemusíš. Jo. Nemusíš to... Já. Neumřel jsi. O, nás je jen 4. Skip. Bro. Ještě 2. O, nás je jen 4. Jeden si schoval uvnitř krabice. Já se taky schovám. Já taky. Tak koukej na ně, fry! To my jsme si řekli. Is that blue? Oh no. Ty se bojíme. Já nejsem mimino. My nejsme mimina. Ty jsi větší, teď nejsi mimino. Já vím, kde je jedno. Pro něj se to laguje strašně. Looks like who show up. Jak to nestíhá? Můj nestíhá to! 4, počkej, nás bylo jako 8. Tak nás 4 umřelo. O, tady je jeden. Tak. Vezmi jeden. Pěkně ho vemu. Vím, kde je jeden. Hej, já jdu do toho duhovýho. Takovýho. Tam jak je to duhový, to exit. O exita jsem. Pojď za mnou. Ne, já tu jiná. Musím se kouknout. Exidu. Já mám 2. Už teď mám 3. Jako ty červené věci, co máme říct. Už mám teď 4. Nebo mám teď 5. Já slyším žlutý. Já jdu Cčko. Já jdu někam do díry. Já jsem tady. O tomhle nevím. Mikroně. Kdo je našel? Oh, Ne, on tebe vidí! Nebo ne, neviděl. kámo, co se stalo teď? Já nevím. Kolik teď koukni, kolik mám. Pozor! Když to na nabíječku. Jo, tak si schovám. To vnitř rád první. Kámo, to jak se mi povedlo? Já